Fomejtop není jenom výstava nejnovější fotografické techniky, ale taky výstava světel, osvětlovací techniky a tiskové techniky. Najdete tady kompletní portfolio třeba tiskáren DNP nebo Epsonu a těch nejkvalitnějších tiskových materiálů, které se dají koupit. Fomej k ním dělá dokonce vlastní kalibrační ICC profily a dělá vlastní materiály, na kterých ty fotky potom vypadají opravdu moc dobře. Pojďte se podívat. Tomáši, kolik z tvých fotek dělá světlo? To je dobrá otázka. No nevím, kolik z mých. Obecně podle mě jako fotka není skoro o ničem jiném než o světle, takže celý je to o světle. Když se tady učím nasvítit, tak se musím zeptat Honzi. Honzo, co je dobrý do začátku nasvícení? No tak do začátku je rozhodně dobrý jedno světlo, pokud možno třeba jedno větší světlo, jeden softbox, naučit se svítit, pohrát se s tím, koukat, kde jsou odlesky, kde jsou stíny, naučit se, jak se to chová vlastně, zkusit si softbox s látkama, bez látek, jo, protože to je taky velká změna, tvrdší, měkčí světlo. Každý se taky musí vybrat třeba i v tom, jestli mu vyhovuje měkké světlo, protože tam hodně zanikají stíny a ty stíny nám vlastně charakterizují tvar. To znamená, kolikrát lidem vyhovují třeba i menší světla. Jo, to znamená, může se začít třeba s jedním menším světlem, s nějakou ledkou, třeba ledbarem nebo ledringem. A postupně pak člověk zjišťuje, že no, tohle to už mi nestačí, tak se posunu dál a začíná si formovat myšlenku, kam se chce ubírat. Já koukám, že tady už máte na slečnu celý plný setup. Co tady všecko je? Tak máme tady vlastně LED 300B, což je úžasné výkonné LED světlo s proměnou barevnou teplotou a clickbox zoom, kde můžeme pomocí zoomovací tyče měnit úhel toho svícení, což je úžasné hlavně z hlediska tohohle plného pozadí. Za mnou tady svítí LED 210B, to je 210W světlo, je taky výkonné, ale máme ho tady jenom jako backlight na konturu. No a potom tam na kostkách vlastně na výstavě jsou vše možné malé LEDky, jako LED roll, LED mini nebo LED bar a lidé si vlastně můžou cokoliv tady půjčit a vyzkoušet přímo na modelce, to znamená, že já to tady zasnu a můžu si tady zkoušet. Co je důležitá věc, tak tady za mnou je odrazná deska. Odrazná deska, ať už do ruky, anebo tady na stojanu, je důležitou součástí každého focení modelky. Myslím si, že bez toho se žádné moje focení už neobejde. Chápu správně, že LEDkový světla fungují se všema fotoaparátama? Dokonce i s telefonama. Takže můžeme fotit mobilem. No a když to Honza takhle pěkně nasvítil, tak já toho musím hned využít. S klukama jsme se to viděli i loni a mají spoustu novinek. Otevřeli pěkný studio Tomorrow 55 nebo Tomorrow 55, nebo jak tomu říkáte? Přesně tak, jmenuje se to Tomorrow 55, jedno M, dvě R. A to vlastně daylightový studio, veliký v Praze v Holešovicích a lidi se ho můžou půjčovat a můžou se tam půjčovat i techniku Fomej. To znamená, když si budu chtít něco nafotit, tak vám dám vědět, zavolám, napíšu mail nebo jak to funguje? Nejjednodušší varianta podívat se na naše stránky, kde je jednoduchý rezervační formulář, vlastně kdy člověk vidí, jaký dnes jsou dostupný, že na základě toho se to může jednoduše online zamluvit, přesně vidí, kolik bude platit a to je úplně bezkonkurenční. Mě to studio velice zajímá, protože jste mi ukazovali, že tam máte světlo vlastně z obou stran, že jo? Čili to je vhodný i na video, i na focení, na všechno. Je to vhodný na video, na focení, no. Vejdou se tam produkce jak do 20 lidí. A jak jsi zmínil to denní světlo, tak to je taková dost zásadní věc v našem studiu, protože celý den tam vlastně svítí a to sluníčko putuje z jedné strany na druhou, takže najde se tam spousta zákoutí, kde si člověk jako pohraje se světlem a stínem. Když jsem tady viděl takový kvantum krásný světelné techniky a ona někdy není úplně nejdostupnější na to, že to třeba nepotřebuju často, vy jste otevřeli půjčovnu.
Přesně tak, otevřeli jsme se studiem i půjčovnu, kde vlastně lidi si tu techniku můžou půjčit, vyzkoušet. Spoustě fotografům se nevyplatí nějakou techniku kupovat, protože pokaždý používají něco trošičku jiného, jednou blesky, jednou třeba trvalý světla. Takže nejjednodušší varianta půjčit si to a ví, že to je vždycky perfektně připravený, v super kondici, že bezproblémový. Jak zaznělo v jednom českém filmu, jediná věc, která mi nezestárne, je ta, která si nekoupím. Takže když si budete chtít půjčit FOMEI techniku, abyste si ji mohli vyzkoušet nebo si s ní zafotit, tak kluci jsou ta správná kontaktní osoba. No a ještě mi tady řekněte, vy tady máte takový nějaký brejle, které jsou větší než ty moje a tlustší než ty moje, to je co? My jsme chtěli studio ukázat tady na FOMEI topu, ale protože studio převíst nemůžeme, tak jsme se tam natočili na 360 kameru a vlastně pouštíme to tady jako virtuální realitu. Že? Nebude mi z toho špatně? Někomu se dělá, no. Ale většinou ne. Záleží, co jsi včera večer dělal taky. Jaj. Jedna, dva, tři, moc. V poslední době se hodně mluví o stálých světlech, zejména s rozvojem ledek a RGB ledek, který mají dneska i svý modifikátory, jsou malinký, jsou veliký, jsou bateriový a jsou obecně šikovný. Ale nezapomínáme ani na zábleskový světla a René tady má nějakou novinku. Přesně tak. Naše řada TX bateriových blesků má nové rozšíření a jedná se o odpalovače pro fotoaparáty Sony a Fuji. Čili už to nebude jenom o Canonu a Nikonu? Přesně tak, posunuli jsme to dál, to znamená, máme vlastně nový upgradeovatelný firmware v odpalovačích pro Sony a Fuji uživatele. Příchozí fotoaparáty, které přijdou na trh, tak u nich si budete moct přehrát firmware v odpalovači, takže jsme to rozšířili dále na ty čtyři značky, které jsou nejsilnější na trhu ve fotoaparátech. A každá ta značka má svůj odpalovač nebo je jeden pro všechny? Každá má svůj odpalovač. A v blesku je možné si to přepnout podle značky a nastavit si to. Čili blesk budu mít jeden, ale třeba dva odpalovače podle toho, co používám. Přesně tak. Je to 600, koukám tady tohleto světlo to konkrétně? Je to 600, děláme to ve verzi 620 sekund i 420 sekund, jak je u nás obvyklé. A co je ještě na těch světlech novýho? Protože vypadají trošku jinak než loni. Trošku jsme vyladili ještě vnitřní kryt a umístění výbojky a jinak dá se říct, že to jsou vlastně podobné světla, jako jsme viděli, nebo podobné blesky, jako jsme viděli v loni, pouze je tam vlastně rozšířený o ty nový odpalovač. Budeme blízkat. Fotky nebyly jenom jedničky a nuly někde na discích a cloudech, tak se tisknou. A co novýho ve světě tisku, se zeptáme Honzy Kajzera. Máme novinky jak ve světě minilabového tisku, eventového tisku, tak toho velkoformátového, ušlechtilého, pigmentového tisku. Jsou to novinky nejenom z hlediska hardwareu, fototiskáren, ale hlavně se jedná o ta média. Přeci jenom naše společnost se soustředí na výrobu, prodej a kalibraci fotopapírů a pláten, jak pro hobby, tak pro sektor. Takže bychom si mohli představit nějaké novinky z těchto oblastí. Souhlasíš? Já jsem slyšel, že tady je něco s nějakým F-kovým motorem. Jo, F-Engine, to je náš nový modul pro termosublimační tiskárny, protože dneska máme dvě technologie pro výrobu fotografií, termosublimační a ingoustovou. A ta termosublimační vždycky trošku zaostávala za tou ingoustovou z hlediska technické kvality výstupu. A my jsme takovou vtipnou kalibrací, nastavením té tiskárny a následnou ICC kalibrací v tom speciálním módu dosáhli, že se ta technologie opravdu na tu ingoustovou, ta technologie termosublimační se na tu ingoustovou nádherně dotáhla a prodáváme nově Microlab Trio, což je suchej minilab s termosublimační technologií, prodáváme i do ateliéru na ateliérovou fotografii, což je důkazem toho, že ten F-Engine zkrátka funguje a ta jednoduchost obsluhy suchýho termosublimačního minilabu je benefitem
který těm lidem zamotá hlavu při výběru, že začnou přemýšlet o minilabu vždycky Ingoustovým, ale najednou zjistí, že díky FNGinu v termosublimačním minilabu se můžou v klidu spolehnout i na výstupy z termosublimačních fototiskáren. My jedeme termosublimační tiskárny DNP, jsme spokojeným partnerem firmy DNP celá léta. Já jsem si vždycky myslel, že na termosublimačky existuje jeden jediný papír, a to je lesklej, a ono jich je bambilion. Přibývá to. Samozřejmě to je náročný i na skladovou, na prostory, na skladování, na logistiku, ale dneska máme papíry perforovaný, máme samolepící, máme metalický a příští rok přibude ještě další zrcadlový lesk. Takže těch možností musíme k tomu připočíst, že ještě technika dělání poslední vrstvy termosublimační tiskárně, kdy se koutuje ta průhledná, ta transparentní vrstva, tak různým algoritmem aplikací té poslední vrstvy se dosáhne ještě dalších stupňů lesku nebo matu. Takže máme materiály, které jsou různý od základu, že to je lesk nebo kovový lesk, a ty ještě můžeme matnit dalšíma algoritmama už jenom bez výměny spotřebáku, už jenom nastavením v driveru. Co je velký, to je hezký, a velkoformátový tisk má svoje veliký kouzlo. Tady jsou taky nějaké novinky. Ve velkoformátovém tisku to je dneska především o nových materiálech. Naše řada Fomej Collection a Fomager, která je určená jak hobby, tak do profi sektoru, se rozrostla o mnohý materiály. Dneska se dost lidí soustředí na reprodukce pro galerie a muzea, bavlněný materiály jsme nově zavedli. Máme řadu opravdu těch materiálů dneska pro ingoustový tisk je nepřeberné množství. Jsou to lesklý, polomatní, strukturovaný, hladký, bavlněný, polymery, polyestery, vinily, baritový papíry, alfacelulózový papíry. Je to nepřeberné množství jak pro uměleckou, tak tu hobby branži. My nakupujeme od prvovýrobců Jamborole a k konverzi a k dokončování výroby dochází právě tady v Hradci Králové, a naše varieta formátů, rolí a archů je taková, že vyhovíme opravdu každému, a český fotograf, slovenský fotograf je tak náročný, že máme od něj tak tvrdou zpětnou vazbu, jaký formáty máme vyrábět, že opravdu my dneska od jednoho typu papíru máme třeba 20 různých formátů k dispozici, takže si přijde jako opravdu s každým formátem, s jakoukoliv tiskárnou si přijde na svý. Navíc máme podporu ve formě ICC profilů a návodů na tisk, takže se nemusí člověk bát, že by musel do Epson tiskárny dávat jenom Epson papíry. Nic proti ním, ale opravdu naše technická podpora našim papírům je na takový úrovni, že se nemusí zákazníci bát špatného výsledku. To musím osobně potvrdit. Vystavit si fotky vevnitř, to se dá, ale co venku? Ty fotky strašně trpí, že jo? UVčkem a větrem a vším možným. A tady je moc hezká expozice ambasadorů Fomeje. Jak jste to provedli? Tiskli jsme na materiál, který je určený pro venkovní použití. Laminovali jsme laminací, která dokáže mít atest až 180 let, a je to nalepené na speciální plastové desce. Takže ta fotografie, tak jak ji vidíme, ve fotokvalitě, což je důležitý, dokáže obstát i venku takhle dlouho. A tohle všechno vy děláte ve Fotofastu? Ano, Fotofast Jižní Čechy. Musím se zeptat člověka nejpovolanějšího a hlavního organizátora, pana Žalmana. Co se vám líbí na Fomejtopu nejvíc? To, že ty lidi přijedou. Kvůli nim se to dělá, takže jsme rádi, že přijeli. Důležitý je, že oni sem nepřijedou jenom se dívat, ale jezdí nakupovat. Samozřejmě podle toho jsme hodnocení, pochopitelně. Ale na druhou stranu je to pro nás i ta odměna, že to funguje. Co se bude dít na Fomejtopu 2020? Tak příští rok, protože Fomej bude mít 30 let, tak my vlastně nevíme, co se bude dít, ale my na to přijdeme, takže vás rádi zveme. Tak to byl Fomejtop 2019. Počasí vyšlo krásně a je vidět, že fotografové se nedají odradit jenom tím, že je trošku zima. Příští rok je slíbeno lepší počasí a my se budeme těšit, že se tu s vámi uvidíme. Ahoj.